Hele, máme Parod, Thriller, Levo a Guardiasia. No tak to je nějaký tryharder. Hala, hala. Co to je? No to se ale nestalo. Jiný miss. Ale já jsem, ale viděl, jak jsem to chytil. No ty jsi to chytil jak debil, jako. Jo, jinak holala, mé jméno je Vexen a já vás vítám tady té hry. No, to jsem říct nechtěl přesně. Já vás vítám tady toho videa z hry Slapshot. Tuto hru už jste na mém kanále mohli zaznamenat. Ale že by se nějak chytla, to se říct nedá. Máte tady video, jo. Ale nejsem tady sám. Tam jsi někdy natáčel? No jo jo. No a je tady se mnou Myšus, ahoj Myšus. Čau čau. No a dám prostě to pobístit, tam třeba tady to. No ne. Máme tým nubáku. What the dog? Ty vole, to jako proč já se nečekal, že mi to dá? Ano! Ano! Ano, ty vole, takhle se to hraje. Neskakal takový náhodný kof. Tak to jo. Ano, ano. To si děláš sardel. Let's go. No to ne, ale Myšus, to byla asistence samozřejmě nejlepší. Je, tak to už není jedna asistence tady to. Ty parádovníku. To bylo v plánu. Oh. Kopič. No, jak se na? Ne. Hala. Yeah, jo, vyboči. Ne. Ano. Ano, to bude asistenca. Let's go. Ne. Ne? Ano, čistý konto udrženo. Ano, takhle se to hraje. Takhle se to hraje. Jsem to vyblil, nevím, ale takhle se to prostě hraje. Hledáme na, dáme střelbu z první. Jo, jsem dobrý. Jo, terč! Trfl terčík. Teď už ne. Jo. Ty, já jsem dobrý. GG. Takže. Taky dám. To jsou jména. Ale to, tam ty dva vzadu jsem dneska potkal, už ty nejsou moc dobrý. Ne? Mhm. Jak se napojď? Ano! Overtime. Prodlužko. My jsme dali gól? Aha. Ne. A jo, to je vlastně jiný tady to. Co když to rozhodnu, koupíš mi papítu? Ne. Proč ne? Dobře. Tak já to stejně nerozhodnu, ale tak... Motivace pro tebe. Asi. Pojď. Jo! Jo! Když to už mě teda nějakou tyčinku. Jo, to je gol, vidíš to, ty vole, já jsem dobrý, ty vole. A chápu, že my jsme vyhráli, díky mně. Čápu, no. No, vlastně jo, no. Já jsem ti nahrál na to. Víš, kolik stojí papíta, stojí 10 korun, co tě nezabije. Tak mi doufáme, že se vám tohoto video líbilo. Dlouho nebylo video, tak prostě like, odběr, nevím, třeba se vidíme u nějakého serióznějšího videa. Pa, pa!